člověk si do toho dětství nepřinese mnoho odolnosti, není vystavený svému prostředí, tak jak by se v tom organismu mohl zorientovat, kde se stát silným a s čím si poradit, tak ono je to potom náročnější potom i v dospělosti, protože ono se to s náma táhne. A táhne se to s náma od prenatálního vývoje, kde to nedokážeme moc ovlivnit, v dětství, kde to ovlivňuje naše prostředí, rodiče a tak dále. Přeskočila jsem těhotenství, že jo, kde to je velmi zásadní období, a který nás ovlivňuje na podvědomé úrovni, aniž bychom si to ovlivňovali nebo uvědomovali. Ale potom se nám to vždycky projeví někdy v budoucnu. Dobrou informací? Je to pravda. Tak to je super, je to pravda. Krásnou informací je to, že se s tím po cestě v různém věku dá něco dělat. Já jsem člověk, který tak nějak to bere hodně celistvě, i když jsem vystudovala potravinářskou chemii a biotechnologii a na doktorantském studiu jsem zkoumala kvasinkové buňky. To jsou takové malé buňky, které vypadaly jako kulaté, mají buněčnou stěnu a vevnitř toho organismu dokáže žít sám. Ale když dokáže, jak jedna buňka takhle žít, tak je jasné, že když náš organismus je tvořen z mnoha buněk, tak pokud tady ten organismus malej, jako jedna částečka je dostatečně funkční, tak může být dostatečně funkční orgán, naše tkáně a potom i celý organismus. A může to fungovat jako jedno a dobře. A já jsem zkoumala ty kvasinky z hlediska toho, že oni dělali dobře svoji práci, jak jsme se tady povedli o práci, dodělali dobře svoji práci, oni produkovali karoteny. To znamená, že ta kvasinka se dala, tak jak znáte, třeba přírodní barviva, které se přidávají jako sypká směs do potravin, tak to byly oni, že se usuší a oni, jak jsou červený, tak nám přidají dobré vitamin A jako karotenoidy. Ale když náhodou ta buňka nefunguje správně, že já jsem se ji snažila rozbít, protože já jsem chtěla, aby převzala gen toho, že umí potom dělat víc těch věcí, těch dobrých věcí. To znamená, že produkuje karotenoidy. Teď najednou z té jedné funkční buňky by mohl být někdo, kdo nedělá 50% buňku, ale dělá těch 100%. Tím pádem vlastně potravinářský průmysl použije méně té masy do toho, aby měl z toho stejnou hodnotu. A protože ty kvasinky měly, a za chviličku, když o tom budu povídat, tak pochopíme, proč vám to tady vysvětluju, měly hodně tlustou buněčnou stěnu. To znamená přesto, vlastně ta forma té buněčné stěny byla obdobná naší lidské buňce. A když se mně povedlo tu kvasinku rozbít v prostředí, kde by měla být dostatečně stabilní, aby se vrátila, tak jak to mluví bakterie, ty menší peny, které se učili ve škole, že? Ona jsme tady. A najednou ona se nevrátila. A já jsem zjistila, že jakmile vlastně ona je trošku poškozená, tak se nevrátí. Je to bezpečí. Super. Takže ona se vůbec nevrátila do toho, že už se jako byla trošku poškozená, tak ona nebyla schopná vlastně zase fungovat sama. A to byl můj prvopočátek, taková srdeční záležitost, kde vlastně je důležité se podívat úplně dovnitř, abychom viděli, co se děje navenek. A účastním se mezinárodních konferencí, mám celostní přístup, protože jsem sportovec, od malička sportovec, ne sice úplně top, ale před pár měsíci se mě povedl poloviční Ironman tady v Hradci Králové, načiž jsem na sebe patřičně pyšná, protože se 6 týdnů tréninku jenom a potom výkon takový, že jsem si říkala čas o hodinu kratší, než jsem vůbec předpokládala, tak jsem byla ráda. Nicméně ono tady na svém příkladu dokážu říct, že pokud si to tělo hýčkáme dobrým základem, tak ono, ta regenerace je úplně jiná, než to člověk zná, když žije v pocitu zdraví, nebo v pocitu, že mu nic není. K tomu se ještě dneska dostaneme. A já miluju vědu, spolupracovala jsem s vědci ve Švédsku, v Americe, v Anglii. Pracovala jsem 16 let pro korporátní společnost z Ameriky, která dodává strojní zařízení do potravinářských provozů. Takže to vlastně, jakým způsobem technologie vyrábíme, nějaký ten chleba, mlíko, jogurty a tak dále, tak dokonce jsem navrhovala některé ty části těch technologických zařízení. A bylo to docela zajímavé podívat se na to komplexněji, i z hlediska toho, co se děje na úrovni té bílkoviny, na úrovni toho, co vlastně do sebe dáváme, jak se to potom děje v těle v rámci biochemie. A proto vnímám, že to tělo je extrémně komplexní věc.
A ono není jenom tělo jako takové, ale samozřejmě nás ovlivňuje spousta dalších věcí. A i když si tady budeme povídat jenom třeba o tom těle jako fyzickém nebo o stravování postupně, tak ono to je spojeno úplně se vším. Kde se vyskytujeme, jaké vztahy máme, jakým způsobem vlastně nám něco bylo dáno do výjimku, jaký jsme měli minulosti, úrazy, různé situace, jak jsme to zvládli, nezvládli, takže i ta naše psychika hodně funguje. A potom samozřejmě naše vnitřní emoce, které nikdy jsou úplně v nerovnováze. Ale se vším se dá pracovat a když se tady o tom povídáme, tak věřte, že ačkoliv jste dneska tam, kde jste, každý někde jinde, tak se vždycky dá udělat něco lepšího, abychom byli někde líp a dá se to nějakým způsobem zlepšit. Že jo? Co je ta imunita? Možná než ještě začneme, už tady budeme hodně bavit o imunitě. Ale je něco, co vás zajímá, o čem byste si přáli, vlastně, abychom si řekli, aby co přeje si inspirovat změnu v životu, což je naše hlavní heslo. Dávat člověku možnost, aby vlastně byl inspirován k tomu, že ze stavu, kde je nyní, ačkoliv si myslí, že je plně zdravý, se může dostat do stavu, kde může být skutečně ten jeho organismus plný energie, plný nadšení a vytrvat celý ten život. I když nevíme, jak dlouho jeho každý máme, tak ale každý den si potřebujeme užít plné energie a plném fyzickém nadšení a stabilitě, že jo? Protože tady potřebujeme být pro nás, potřebujeme tady být pro naše děti. A naše děti potřebují tyhle ty věci nutně vědět, protože my vlastně zakládáme na jejich kvalitní život do budoucna a staráme se o jejich budoucnost, když my se třeba o ně tady už postarat nebudeme moc. Takže děkuju moc za pozornost, jestli tady přesně 7 hodin. A pokud jsem neodpověděla na nějakou otázku, tak se klidně doptejte. A snažila jsem se zahrnout všechny ty aspekty, na které jste se ptali. A budu vděčná, když mě klidně se ptejte, anebo si dáme zpětnou vazbu, co se vám líbilo. Děkuju. Děkuju moc. Já bych chtěla Míše poděkovat, protože Míše je člověk, který přesně mě provázal tou celou cestou, o které byla tady ta přednáška. Všichni vlastně víme, že to je o mě. A jsem velmi ráda, že jste přišli dneska, protože má to smysl dostat to mezi lidi. Mě to vlastně tato nerovnováha navštívila, takže jsem si myslela, že kvalitně jim, starám se o sebe, okolí mě zná, že jsem prostě přírodní člověk, měla jsem prostě stravu, všechno fajn a byla to vlastně otázka jakoby ze dne na den takového, že najednou to všechno přestalo fungovat, ale úplně všude. A díky této cestě a tohoto toho povědomí a této šance tou omegou, my tady máme možnost narovnat ty příběhy těch lidí, ještě než se jim to vlastně sesype a zhroutí. Takže já děkuju Míši, že přijala moje pozvání, že spolu tvoříme osvětu, že vzděláváme, že nabalujeme lidi, kteří dává vlastně smysl. A jsem velmi ráda, že jste si našli čas, protože vlastně s váma všema jsem tady s Míšou v kontaktu, se mnou jste v kontaktu a pokud se rozhodnete vlastně rozšířit ten náš směr vlastně vaším potenciálem, tak budeme velmi rádi, protože je to cesta budoucnosti a vlastně tvoříme tu kvalitu každý už právě tím, že jsme sem přišli vlastně pochopit celý ten celek, z kterého se to naše tělo a naše existenční vlastně cesta skládá. Mm-hmm. Takže já děkuju. Děkuju. Za co? Za spožití. To je úplně v pořádku, byla jsem tady absolutně včas. Super, krásně. Já to jenom za...